Tak krásný dobrý den, rád bych vám dnes představil našeho dalšího hosta, opět je to student naší školy, Honza Minařík. Vidíte, dle mého úboru, dle proužků, tak se dnes budeme bavit o vodních sportech. Honzo, ty děláš nějaký vodní sport, mohl bys nám říct jaký a mohl bys nám o tom sportu říct něco bližšího? Ano, já dělám veslování a veslování se z historického úhlu pohledu dá najít až v době faraonů, ale veslování, které dělám já, to je moderní veslování, které má své základy v Británii, kde také byl i kde byla také i první regata, která se odehrála v roku 1825. A v Británii vzniklo hodně sportů. Jo, tam je vlastně kolébka většiny moderních sportů a děje se tam něco důležitého pro tvůj sport? Ano, každoročně se tam pořádá závod velkých univerzit Cambridge a Oxfordu na řece Temži a tato tradice je od roku 1829. To už je docela dost, to je pěkný. Co ty vlastně, jaký disciplíně, nebo jak se to rozděluje, jaký disciplíně se ty věnuješ? Já hlavně jezdím na čtyři veslici a na dvojskifu. A někdy, například během primátorek, i jezdím na osmi veslici. Osmi veslice, čtyř veslice, skif, co to je? To jsou různé kategorie, kterých se dá jezdit. Hlavně jsou to typy lodí. Dvojskif, nebo začnu nejmenší, to je skif. No. A skif to je loď, na které sedí jenom jedna osoba, která vesluje. Dvojskif má stejný design jako skif, ale sedí tam dvě osoby. No. Následovně je čtyř veslice. Ta je poněkud širší a také i delší, aby se tam mohly vejít čtyři lidi posádky a někdy i kormidelník. A osmi veslice, ta je ještě delší a tam je 8 členů posádky a plus ještě kormidelník. A co taková dračí loď, kam patří? Dračí loď, to není veslování, to je jiný sport, protože tam se pádluje. Jo, vidíte to, vidíte aspoň ten rozdíl. No a jaký je rozdíl mezi veslem a pádlem, kdyby nikdo nevěděl? Veslo je delší a větší, na rozdíl od pádla, které je menší. Následovně také i veslo má větší list, což je ta část, která jde do vody. Má nějaký úchyt speciální? Ano, tomu se říká pačina. Za to se to veslo drží a také i díky tomu člověk může zabírat. Super, je nám to jasný, pomocí páky. A co ty, teda přímo, jakou disciplínu ty děláš? Já vesluji na čtyř veslici. No a že to čtyř veslice, je to čtyř veslice, je to nějak rozděleno pozičně? Máš nějaký důvody, proč každá pozice? Ano, jsou tam tři pozice. A z úhlu pohledu diváka, tak na prvním pozici je háček, který se dívá za sebe, jestli náhodou za lodí není nějaké nebezpečí. A také i je tam od toho, aby stabilizoval loď, aby byla stabilní. Aby se náhodou lidi takzvaně necvakli na ní. Jasně, nesrazili se, neotočili ano. Se a podobně. Následovně tam jsou potom dvě další pozice a to je jsou motory lodi a ty motory lodi ty tahají, aby loď to jsou ty bicáky ty lodě, ano. A následovně je tam štrok, který udává tempo celé lodi a dává i povel lodi, co má dělat kdy. Štrok, to je český ekvivalent nějaký, nebo hovorový výraz, nebo... Tomu se tak říká, to je prostě odborně. No jasně, tak já jsem myslel, že to je hovorově, jo, tak jako je... háček, počištěný výraz, tak jestli štroky je taky... Tak, a ty seš co? Vidím silný nohy, tak ty budeš co? Já sedím na motoru. Takže ta síla, hrubá síla. A taky, abych i usadil loď, taky, jako vahou.
Tak jak je to náročný fyzicky? Je to velmi náročné fyzicky, ale zase na druhou stranu je to velmi krátkodobé, protože celý závod v závislosti na vzdálenosti může zabrat klidně jenom 8 minut, ale je to 8 minut čistého tahání. Ano, a jaké vzdálenosti se teda veslují? Pro mladší žáky je to pouze 500 metrů, pro starší žáky je to 1000 metrů, pro dorostence je to 1500 metrů, pro juniory je to, jsou to 2 kilometry. No. A pak už se to takhle jenom zvyšuje o půl kilometru. Jo. Ty jsi jaká kategorie věková? Já jsem dorostenec. Dorostenec, to je mladší nebo starší, tak nějaké rozdělení? To je jenom, tam žádné rozdělení není. Jo, super, takže dorostenec, jak dlouho se věnuješ tomuhle sportu? Tomuhle sportu se věnuju už 3 roky. A... Dá se říct, že jsou to pořád začátky, se učíš? Ano, se ještě pořád učím. A za jaký oddíl vesluješ? Za VK Smíchov. Takže ten byl někde na Smíchově, v které ano. Části? U Lihovaru. U Lihovaru, ano. Vedle Dukly. Jak je autobus, jak je vlakové nádraží, ano. Tak vlastně kousek od toho, jede tam metro. Je v Praze víc klubů nebo jenom jeden? Ano, je tam víc klubů, třeba Dukla, ale ta není pro mladší členy, ta je pro dospělé, kteří v podstatě, když se chodí do Dukly, tak patří do vrcholových sportovců a i zastupují Českou republiku. No a co ty, chtěl bys si zkusit třeba dostat se takhle vysoko? No ano, to bych rád. No tak někdo ten sport chce dělat jenom pro zábavu. No, kdo tě vlastně přivedl k veslování? K veslování jsem se dostal přes kamarády hlavně. Tak Honzo, mohl bys nám říct nějaký legendy tvého sportu, kde to vzniklo, jsme si řekli, kdo to založil třeba u nás? No, hlavním zakladatelem veslování v Česku je Josef Rosler-Ořovský, ano. To je pěkný. A máme už nějaké legendy? Dosáhli jsme nějakých ano, úspěchů? Ano, třeba Václav Chalupovský nebo Ondřej Sinek, který vyhrál 2 stříbrné medaile na olympiádě a 1 stříbrnou. No tak vidíš, že máš šanci, že už to čekají na tebe. Jo? To jsem rád. Prosím tě, jak vidíš, máme za náma veslovací trenažér. Podobný trenažér používáte u vás? Ano, používáme. A kromě, hlavně na suchou přípravu a kromě ještě na suché přípravě používáme ještě teda posilovnu, kde je cvičíme. To prosím, přijdi sem. Mohl bys nám ten stroj, ještě tam přijdi jako z téhle strany, mohl bys nám ten stroj nějak popsat, co je co? Tak tento jezdící sedák, tak tomu se říká slide. Tato část, kde se uchytují nohy, tak tomu se říká nohavky. A tady ty části, za které se člověk drží, tak tomu se říká pačina. A stejně podobně to pak nazýváte i, ano, i na vodě. Tak mohl bys nám ukázat správnou techniku, posedu, prostě úchopu, záda a podobně? Ano. Tak člověk hlavně musí se najít dopředu. A první se odrazit nohama, být narovnaný, potom se zaklonit a pak to dotáhnout rukama. Tak pojď ještě. A zpátky dopředu, ano. Se jede stejně, ale obráceně. Takže první ruce, pak tělo, pak nohy a člověk je zase dopředu. Tak, všimněte si, drží hezky rovný záda, jo, ruce má proplé, pojď ukáž nám ten pohyb, propne nohy a pokrčí ruce. Zátah se provádí, řekněme někam na solár pod prsa. Říkám to správně, Honzo? Tak, až jdeme na zpátek, tak první jdou. Ruce, začnou se krčit nohy. Co bys mi řekl o hloubce na ten zátah? Jak daleko? Tak ono je to velmi individuální a v závislosti na kam to člověk dokáže to dotáhnout dopředu. Jasně. Co paty? Odlepují se? Ano, paty se odlepují a následovně, jakmile se člověk odrazí, tak hned musí zase jít zpátky, aby člověk měl potom největší páku. Nějaký tempo třeba tréninkový na tomto stroji je?
Ano, říká se tomu tempo. No, prostě nějaký tempo na zátah. Mě učili, že jedna doba zátah, dvě pomalu, když jdu na konceptu. Ano. A na veslování to máte jak? Takový to nemáme, to ne. To prostě máme teda, co se učíme, je to, že máme jet, když třeba pojedeme, tak pomalu dopředu, abychom si mohli odpočinout mezi tempama. Jasně. A pak se rychle odkopnout. No. To znamená stejně. Jedna je záběr, ano. Na dvě, jo, dvě doby dopředu, takže jedna ku dvou. Takže to je stejně, to jsme si možná akorát nerozuměli. Ano. Tak, vidíš, já vím, že tady můžu pomocí odporu vzduchu nastavit obtížnost. Vy veslujete na čem? My veslujeme většinou na obtížnosti 5 a 4 na trenažérech. No a na vodě se obtížnost nedá zvolit. No. No, to je jasný. Mě třeba učili, že mám nastavit šestku, že to se přiblíží odporu vody. Tak, za kolik ty jsi schopný třeba zveslovat 500 metrů? 500 metrů, tak to by mohlo být takových minuta 30 až minuta 40. To je dost. Hele, co kdybych tam dal 500 metrů a dali bychom závod? Tak jo. Jo? Tak já tam nastavím, ale abych měl nějakou výhodu proti tobě, co bys tam dali aspoň desítku, abych měl aspoň malinko šanci se ti přiblížit. Tak jo. Ty jo, hele, takže, já tam nastavím 500 metrů, takže hops, 500 metrů, OK, takže máš nastaveno 500 metrů, pojede odpočet, až zatáhneš, běží tvůj čas. Já že ho zkontroluji, jestli jsem utažený, aby se tam nezranil, obejdu to z druhé strany. Tak se připrav a je to tvoje. To je ono, perfektní. Pěkný. To je síla. Jde krásně, zabírá rovný záda, síla nohou. To je ono, to je ono. Pojď, to je ono, 300 metrů. Pojď, dáváš hladku hodně vysoko. To je ono. 140 metrů. Vidíte, zrychluje, vyjíždí do finále, vyjíždí do cíle. Šedesát. Padesát. Třicet. Dvacet. To! Perfektní. Tak se jim to vydejchej. Jaký máme čas? 1.38. 1.38 a 29 tempo na za minutu. Tak. Tak jen to, já si dám pár temp, zkusím opravit techniku, kdy dělám chybu. Jo, jenom postavíte se. Takže musíte to takhle dohatahovat, ano. To první tempo se dotáhlo na břicho. Jasně. A když jdete dopředu, no. Tak musíte jako okolo noh a ne jako si to pokládat na ně, ty ruce. Ne. Musíte jako okolo. Takhle, no. Ano. Tak. Jo. Jedu. A hlavně to potom musíte tahat i tu pačinu, musíte tahat jako v jedné linii se snažit. Jo, aby to nelítalo. Ano, aby to nelítalo. Nebyly tam takové vlny. Ano. My jsme tam dali velkou zátěž, desítku, abych Honzu víc unavil a věřil, že možná ten čas se přiblíží. Takže, já to připravím. Mohl bys to zapnout? Tady. Ano. Op. Tohle. Vynuluj to, zapni to. Máš metry, je to nastavený OK. Tak, Jindo. Nasadil si vysokou laťku. Tak jdeme na to. To znám z filmu. Čepice do zádu dává sílu. Stalone, tyhle. Už je teda, tady to by mělo být v úrovni vašich očí.
Teda, jasně, abych se nehrbil. Přejdete teda dopředu, tak... Jo, můžete přejít dopředu jenom, abych viděl. No. Jo, tak to... Mě je vidět očička všude. Když jsem viděl ten tvůj čas... Tak. Tak. 1.38, ty mě dáváš. Snad si neudělám ostudu. Posledních 200 metrů. Sto padesát. Posledních 60 metrů. 50. 40. 30, 20, 10, ještě konec. Jedna 32,8. Jo! Tak závod je za náma. Já funím ještě teď. Honza, to bude úplně v klidu, bez zadechání. Já jel svůj životní výkon, měl jsem co dělat, jo, o nějakou vteřinku, já bych řekl, že to máme na stejno, s tím, že já mám infarkt a on by mohl pokračovat klidně dál. Honzo, já ti děkuju a tím se s tebou loučím, děkuji ti za účast. No a to příště. Příště tu budeme mít rugby, jeden z nejkrásnějších sportů na světě. Takže příště, děkuji vám za pozornost a uvidíme se. Ahoj. Naschledanou.